Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Farming Simulator, farmáře, farmářky, hráče a hráčky v další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Silveran a pokračujeme jednak ve stavbě té rychlodráhy a druhák ve stavbě té lanovky. Trošku dneska budu muset spravit svou finanční situaci. Mám sice 64 tisíc na účtě, kupoval jsem před chvílou ještě fabriku na výrobu těch tašek, tak aby jsem mohl pokračovat v té lanové dráze nebo rychlodráze. Nicméně 200 tisíc mám půjčku v bance, takže to bych dneska chtěl splatit. Co budeme dělat? Hele, budeme prodávat. Naložíme plný vlak dřeva, naložíme tam nějaký další produkty, prodáme to. Já si myslím, že by to mohlo být klidně i za 400 tisíc, no a to pak bude znamenat, že na konci té dnešní epizody bychom mohli mít bratru nějakých 260, 300 tisíc, což by bylo super. Takže dnešním cílem v dnešní epizodě bude prodej, no budeme vlastně nakládat ten vlak a na konci ho pustíme směr Elm Creek, protože na ten Elm Creek se vyplatí všecko. Nebo nejlepší je prodávat ty věci na ten Elm Creek, to je prostě úplně to, tam je vždycky ta nejvyšší cena. Musím teďka opatrně s těma dřevama, to jako hodně sebou háže, má to takový tendence to spadnout. Tak, já už jsem si tady jeden nákladák dřeva narožil, takže teďka tady naložíme druhej, mám tam ještě dřeva minimálně na třetí, možná i na čtvrtý. Takže uvidíme, kolik se toho podaří nebo ne. Tak, to máme, pojďme do toho nakladače, do Volva a pojďme se trošku tady s tímto vyřádit. Tak. Tak, co? Krucíš. Pojď nahoru, já jsem tam. Tak, dobrý. Trošku skřiva, to ještě je trošku, to mám ještě malinký mezery, ale jinak na pohodu, jinak to s ním jde jako moc dobře, já to hraju samozřejmě s tím Logitechem, joystickem. Pojď kamaráde, tady si trošku ještě couvnu, já se musím soustředit, pekelně se musím soustředit, abych to tam dobře dal, tak, jo, to půjde. A tak, povolíme kleště, tak, já si myslím, že jednu část vagónu máme naloženou. Jo, takhle, dobrý. Jo, dobrý, to jsem ještě takhle chtěl. Dobro, tak. Pojďme dát druhý kleště a zbytek zase vysypu, já ten zbytek vždycky vysypávám na pilu, to, co tady zbyde v tom, tak to už nemá smysl brát. Tady mi to trošku zavazí, ty klády. Tak. Pojď. No, trošku narovnějc, tam najeď, tak. Tak, dolů. No. Jo, tak zaber nahoru. No, hele, moc mě tam toho nezbylo, akorát, dobrý. Tak jo, takže ještě bych potřeboval, teďka už to vidím, dovést semka dva ty návěsy toho dřeva, což by jsem kompletně zaplnil ty vagóny. A pak něco naložím ještě z těch produktů, mám tady skříně, nějaký takový srandy, takže to by tam samozřejmě mohlo taky jít. Tak. Jo, hele, skvělý.
Tak to je dobrý. To je dobrý. Přikurtujem to. Dá se to přikurtovat, kluci. Jo, světlem si na to nemusím. Tady, tady. Tak, dobrý, jedny. Tak, to máme, jak jsem říkal, toto vyhodíme u pily. O, ježišmarja, tady mě jeden trčí. A dva mě tady trčí, jo. To je vždycky takovej... Vždycky se tam stane, že tam nějaký takhle zahapruje. A jedem pro další várku.
Já myslím, že to mám celý naložený, ty kráso. Toto mám celý plný, tady teda jsem dal ty skříně nahoru, ty prefabrikáty, tady trámy, tady jsem dal ještě další ty prefabrikáty. No, hele, jsem zvědavý, kolik z toho bude, protože ty skříně nebyly úplně ten vývar, co jsem potřeboval, ale to nevadí. Máme to, myslím si, že dobře naložený. Lukáš, ještě se tady podívám dozadu, že je to fakt jako dobře. Dobře, mám pocit jako, ne, tady mě to, ne, já jsem se bál, že mě to tady bude chtít spadnout, ale vypadá to, že je to dobře. Vagóny jsou taky všecky dobře, toto je taky dobře. Jo, takže si myslím, že můžeme jet úplně na pohodu. A jsem zvědavý, kolik nám z toho teda vyjde, jaký vejvar. No, jdem na to, takže pojď, kamaráde. Jsem zvědav. Jasný a už to začíná. Bylo tam 64. No, takže těch 407 to bylo, no. Mm-hmm. Tak, myslel jsem si, že to bude okrapit víc. Nedá se nic dělat. Každopádně tím můžu splatit půjčku. Úplně nádherně. Ještě mě 260 tisíc zbyde, dobrých 260. Jo. Dobrých 260 a já potřebuji ještě jednu věc a sice bych potřeboval zavést nějaký, počkej, tady toto, a potřeboval zavést ještě nějaký věci, tak pojď sem, potřebuji začít vyrábět ty šindele. Tak, naložím tam poslední dlouhý fošny a toto si potřebuji. Krucíš, pozor. Toto si potřebuju zavést ještě na fabriku na tu výrobu těch šindelů. Tak, zavřem to. A pojedem. Tak. A pojď, co tam je? Tak, toč. Na pile je dobrý, tam je to furt stejný. Ježišmarja, ty kráso, tak to mě pěkně vyskočilo. 20 tisíc těch pošen, jo. Teď nevím přesně, kudy se jede k té fabrice na ty šindele. No hele, uvidím, až se tam dostanu do toho města, tak to potom možná poznám. A pomaličku potom posuneme ten čas ještě. No, to mě zajímalo ještě, jak to bude vypadat. Ten další měsíc v prosinci, no sice bude zima, ale myslím si, že tam budou nějaký ty látky, takže ty bych pak mohl přehodit jenom do té loděnice, aby oni z toho teda udělali ty, jak se jmenuji, počkej, já se musím podívat, kudy se tam jede, a který to je továrna na šindele, takže teďka doprava. Mhm. To je tady hnedka někde na začátku, nebo co? Toto je ta továrna na šindele, jo, takže tady jdou, jo, už to vidím. Dobře, tam jsem trošku ztratil orientaci, takže doprava. Tady zase doprava a tam to nadsouvem.
co jsem prodal za 10 522. Mě teďka není jasný, ale předpokládám, že toto je moje továrna na šindele, ne? Počkej, teď jsem z toho trošku zmatenej. Jo, továrna na šindele. Aktivovat. On to prodal, ale... Jo, počkej, jo. Já už to chápu. Jsem tady na Jelmoc. Jo, já jsem teďka byl z toho zmatený, jo. Tak už vím, kde se mě prodali ty desky. Tady, jak jsem se točil, bylo hodně dobrý teďka. Jak jsem se tam točil, jak jsem se dostal do toho triggeru. Tak, nevadí. Ha, už by to tam mělo všechno být prodaný, takže už by to teďka mělo být v té fabrice na ty šindele. Ne, toto je ona. Dlouhá prkna mám je tam a z toho se budou dělat ty šindele. Jo, takže to mám. Sudy, tam je všechno, co potřebuju na dlaždicích, no tak tam je taky na šindelech jsem teďka byl. Dlouhá prkna, tak nám se to bude dělat... tady ty zábradlí, tady ty soustrojí, to se bude dělat jenom ze dřeva. Na staré pile tam to je habaděj, já jsem to teda vybral celý teďka, kov. OK, tam je železné rudy taky dost, továrně na nábytek. Tam chybějí prkna, kov. A tkanina, no to bude na dlouho. Ta tkanina, to bude na dlouho. To bude na dlouho. V každém případě pojďme protočit čas a podíváme se, co se stane. Tak já jsem se nakonec posunul o 2 ty měsíce, mám naložený nějaký šindele, takže to zavezeme k tomu, ke dráze. A myslím si, že pro dnešek hotový, no. 297 tisíc, nevím, kolik jsem říkal, ale určitě jsem těm 300 tisícům říkal, že bych chtěl, aby se mě zůstalo, takže to mě zůstalo, peníze jsem splatil. Ještě se podíváme na to, jak je, hele, to je pěkně zasněžená ta lanová dráha, nebo ta rychlodráha, nevím, si vždycky nespomenu, jak se to jmenuje. Tak, tady odevzdáme ty šindele. A ono se jich tam víc nevleze, jo, jak 6 tisíc. Tak, takže, šindele tady máme, toto se pěkně dodělá, kyblíky, máme tady ty kráso, my potřebujeme kyblíky a sudy ještě. Ale to já vyrábím určitě kyblíky a sudy. Jasně, kde to máme, tady. A kde to jako je vyrobený? Toto jsou jako sudy, no toto jsou sudy, ale... Tady z druhé strany, aha. Aha, ty kráso, nekecej. Tak toto tam ještě potřebuju dovést. Já to už nechám na příště, hele. Dneska už toho bylo fakt hodně. Tak jo, takže každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a budu se těšit tu další epizody z Farming Simulatoru tady na kanále Krobot. Ještě jednou mějte se fajn a zatím čau, bando. No co jim tam budou ty kyble, jako to mě není jasný. Že by tam ty lidi tak blíli. A necky, nechcou oni necky? Necky asi nepotřebujou, že? A necky vypadají moc pěkně.